My si tu geopolitiku můžeme představit tak, že jestli je lepší unipolární svět nebo multipolární svět. Tedy jeden hegemon, anebo mnoho různých regionálních velmocí, které si jdou třeba po krku. A máme tady vlastně proti sobě řád a jednotu versus mnohost, pluralitu, diverzitu, rozmanitost, rozrůzněnost. Já si myslím, že ten princip mnohost v jednotě je dobrý i tady. Aby byl jeden hegemon, unipolární svět, který pokud možno není moc diktátorský a umožňuje poměrně tu rozmanitost, tu různost, tu mnohost, tu pluralitu. Tu diverzitu, diverzifikaci, stratifikaci, divergenci, rozmanitost, mnohost, pluralitu, rozdílnost, rozrůzněnost a tak dále. To je asi ideál. Takže aby tam tím unipolárním světem byl garantovaný řád a sjednocení, jednota. A zároveň, aby ideálně ten hegemon, jakožto světový policajt a světový vládce, aby umožňoval i těm dalším tu jejich rozmanitost, tu jejich specifitu, specifičnost. Já si myslím, že USA tu roli plní relativně dobře, byť mají jako četné excesy. Zastrojené války, kdy to ale bylo hard, protože se válčilo se Sovětským svazem, tak ty excesy USA byly jako výrazný třeba v Latinské, Jižní Americe a tak dále. Předtím samozřejmě Korea, Vietnam. Byly to extrémy, co dělali třeba Američani ve Vietnamu, ale už i v Koreji. No a teď ta hegemonie Ameriky trvá, byť Čína se snaží zesadit Ameriku, plus Putin, diktátor, ohrožuje Evropu a potažmo celý svět tím, že je superjadernou velmocí, vlastně jednou ze dvou, tou druhou jsou právě Spojené státy. No, takže myslím, že ta hegemonie, ta nadvláda, je vždycky pro stabilitu, bezpečí a jistotu lepší než multipolární svět. Ten opačný tábor si myslí, to je třeba Libor Závodný, nebo ten Martin Škabraha, že je lepší ta rovnováha sil. Ta hra sil, rovnováha sil, to vybalancování. A jejich pohled je podle teorie systému zcela naivní a nepravdivý. Protože ta rovnováha sil je velice křehká, fragilní, křehoučká, křehoulinkatá a může se kdykoliv porušit. A ve chvíli, kdy se poruší, tak ten multipolární svět se časem vlastně smrskne na bipolární svět, tedy na dva znepřátelené tábory, které si jdou po krku a tam opravdu hrozí zánik. Celoplanetární zánik. Nakonec tohle jsme právě viděli za studené války. Že to byly vlastně dva tábory, východní a západní blok, a tam byly centra těch táborů, Moskva-Washington, nebo Moskva-New York, jak chcete, a satelity těch táborů. Satelitem, my jsme byli východním satelitem, že jo, ČSSR, Československá socialistická republika. A šli si po krku a opravdu tam hrozil zánik. Nejvíc v roce 1962, tedy za kubánské neboli karibské krize. Opravdu tam hrozil jako zánik, skutečně. Takže unipolární svět nabízí větší jednotu, stabilitu, bezpečí. Naproti tomu multipolární svět je chaotický a vede do zhouby. Samozřejmě úskalím unipolárního světa je, že se zvrhne do téměř věčné diktatury. Do dynastické diktatury, jakou třeba mají v Severní Koreji. A potom ten hegemon bude vlastně utiskovat, vydírat a šikanovat ty menší státy nebo menší regionální mocnosti. Což podle antiamerikanistů Amerika dělá plnou měrou. Ti antiamerikanisté často čerpají z Noama Chomského, levicového židovského intelektuála, který má v mnohým pravdu, že Amerika je největší terorista na světě, akorát je zase naivní v tom, že neví, že kdyby byl tím teroristou Sovětský svaz, tak by to bylo výrazně horší, kdyby tím teroristou byl teďka Putinovo Rusko nebo Xi Jinpingova Čína, tak by to bylo výrazně horší. Nám Chomsky by právě asi odpověděl tak škabrahovsky, že není potřeba žádný světový terorista nebo globální diktátor, vládce, hegemon, policajt. Že prostě stačí ta
křehká sice, ale přece jen rovnováha, balans. Rovnováha sil. Rovnováha moci. Jenomže to je naivní představa, která se právě za studené války ukázala jako ultranaivní. Jo? Že to může vést k zániku světa. Jo? Že ten multipolární svět se nakonec vždycky redukuje do bipolárního světa a pak si jdou po krku. A co na úrovni státu? Ať už národního státu nebo multietnického státu, to je jedno. Ať už velkého nebo malého. Opět by měl platit ten můj už zmiňovaný princip mnohost v jednotě, že jakoby tím garantem nebo základem je jednota. Tím fundamentem, tím základem i tím svorníkem je jednota, v rámci níž, na jejímž základě, může fungovat mnohost. A tak by to mělo být i ve státě. Stát by měl být sjednocený, ten režim, ten systém by měl být jednotný, ale měl by zároveň umožňovat mnohost, aby všechny ty různé skupiny obyvatel se mohly nějak projevit a na té moci se zúčastnit, tedy participovat. Tedy měl by umožňovat jistou dělbu moci. A to, jak už to chtěl ten Montesquieu v knize Duch zákonů, rozdělení moci na exekutivní, tedy výkonnou, legislativní, tedy zákonodárnou a soudní, tedy justiční, ale potom i další moci, moc univerzit, médií. Bohužel je tady v kapitalismu i velká moc plutokracie, tedy oligarchie ve smyslu vlády bohatých, bohužel, a různé neziskové, aktivistické organizace, různý prostě spolky a tak dál, a tak dál. To všechno by vlastně v té jednotě jednoho státu, jednoho režimu mělo být možné. Takže opět ten stát by měl garantovat jednotu, stabilitu, bezpečí, proto jednota, ale v jejím rámci by měla být už ta mnohost. A tam už by jakási jako rovnováha sil být měla, hra sil, ale měla by být právě garantována tím jednotným systémem, jednotnou ústavou, jedním státem, jedním režimem. Tam by ta hra sil teda už být měla, ale opět v rámci jednoty. Protože když ta hra sil už je moc velká, tak to může vést do občanské války, do občanských, společenských, sociálních nepokojů a konfliktů, do rozvratu, do chaosu. Takže ano, ta demokracie by měla umožnit projevit se různým názorovým oponentským prostě stranám, to je v pořádku, ale mělo by to být v rámci jednoty. Takže ten princip, umožňujeme mnohost, ale na vyšším základě, kterým je jednota, ta jednota je nad mnohostí, jednota je základ, který je nad mnohostí a který má umožňovat mnohost. To by mělo teda být na úrovni geopolitický, mezinárodní, celoplanetární i na té úrovni jednoho jednotlivého, konkrétního, specifického, partikulárního, tedy státu. Jo? Takhle si to představuju já. My máme četné diskuse s Liborem Závodným, který vlastně by chtěl na té mezinárodní úrovni, by chtěl multipolární svět, tu křehkou hru sil, rovnováhu sil, ten balans, což mně přijde naivní, protože to vede do chaosu, že si jdou si prostě po krku ty jednotlivé tábory a nakonec to skolabuje do dvou prostě proti sobě znepřátelných koalic s nějakým hegemonem ústředním dané koalice nebo tábora a kolem má ty satelity, pak jsou ty země, které jsou většími spojenci, menšími, bližšími, vzdálenějšími, pak jsou ty relativně neutrální země, relativně nestranné a tak dále. A tam je fakt existenční hrozba. Na druhou stranu Libor by chtěl vlastně na úrovni státu, by chtěl větší diktaturu. Přesněji řečeno mluví o absolutistické monarchii, kde bude nějaká dozorčí rada, která může toho absolutistického monarchu případně odvolat. Problém je, že ten absolutistický monarcha, který vlastně je v podstatě diktátor jenom s dozorčí radou, tak může tu dozorčí radu se snažit zneschopnit, že? Protože má skoro neomezenou moc a ta rada nemá tak velkou moc. A i když to bude dělat všechno tajně a aby byla nevysledovatelná, elektronicky mu třeba zabaví přístup k jaderným tlačítkám, zbraním, tak prostě ten absolutistický monarcha, ten absolutní vládce vlastně, takový jako chtěl Thomas Hobbes Leviatana, i když tady to teda není úplně absolutní, protože tam má tu dozorčí radu, která ho může v případě velkého excesu odvolat, tak se může snažit samozřejmě to obejít. A jelikož ta dozorčí rada nemá vlastně takovou moc, jako ten absolutistický monarcha, ten v podstatě diktátor, tak
on ji může přechcat velice snadno. Takže mi to přijde jako naivní koncepce. Tahle koncepce se snaží vlastně zamezit tomu, co Libor vidí z části správně, že v těch zemích demokratických je to víc chaotické, než v zemích, kde vládne pevná ruka, pevný režim. Že tam je prostě větší oligarchie, víc prostě různých stran spolu bojuje a je to netransparentní a skorumpovatelné a je tam ta dekadence do jistý míry a úpadek a tak dále. A pak, že by přišel teda ten absolutistický monarcha a zavládl by ten pořádek. Tam je problém v tom, že Libor nechce chaotickou vládu nemnoha univerzit, médií a různých influencerů, že mu vadí, že to vládou nemnozí a tak zbaví všechny vlády a bude vládnout jenom jeden diktátor. Což si nemyslím, že je ideální. Ideální je, aby v té demokracii byla ta moc byla rozložena, rozdělena, distribuována. Teď mluvím zbytečně akademicky, proč používám ty synonymní ekvivalenty, protože jsem kokot. A místo toho, aby teda ta moc byla distribuována, ale zároveň, aby se zaštiťovala, aby se zajistila nějaká jako jednota toho systému. Což si myslím, že jako funguje. Jo, a když Libor říká, že ne, tak jako funguje to, že jo. Ty systémy jsou, jako ty demokracie mají tradici dlouhou a existují a jsou funkční. Jo. To, že tam jsou problémy, tak problémy jsou v diktaturách taky, že? Jako je určitě důležité zohlednit tu jednotu, což samozřejmě diktátor tu jednotu zohledňuje víc než demokracie, která dává prostor i pro mnohost. A já tedy chci mnohost, která je v rámci jednoty. Na druhou stranu Libor sám tu mnohost hodně zdůrazňuje v té geopolitice. Tam to chce jako ten svět multipolární. A tam mu nepřijde, že by hrozil chaos. Tomu přijde jenom v mnohosti ve státě. Což je naivní pohled, protože právě v té geopolitice, když se té mnohosti dá hodně, hodně váhy, tak pak fakt hrozí jakoby světová válka. Tam je potřeba to víc tlumit. Mnoho zachovat, ale opravdu v rámci té jednoty. Tam ta válka hrozí víc. Že? Co hrozí, když je hodně mnohosti v jednom státě? Občanská válka, která je nebezpečná a právě proto Thomas Hobbes zažil v Anglii a právě proto chtěl toho Leviatana, toho pevného vládce. A co hrozí, když je příliš mnohosti v geopolitice? Světová válka, jaderný konflikt, jaderný Armagedon. Poslední soudný jaderný nukleární den. Co je horší? Obojí je na hovno, ale samozřejmě občanská válka rozmrdá jeden stát a zatímco jaderná válka rozmrdá celý svět. Takže příliš mnohosti škodí v obou případech a Libor si toho vědom v případě státu a proto chce pevnou ruku jednoho vládce, jako měl Thomas Hobbes Leviathan. Ale už si toho Libor není vědom na úrovni geopolitiky, kde chce ten multipolární svět, ty kulturní okruhy. Takhle vychází z Alexandra Dugina, že jo, což si myslím, že je vlastně ruský imperialista nacionalistický a ultrakonzervativní, ještě do pravoslaví to míchá ten Alexander Dugin. Takže tam s ním se rozcházím zcela. Je to takový prostě konzervativní, tradicionalistický blbec, ten Alexander Dugin, když to řeknu natvrdo. A totální imperialista a poté, co teď vlastně mu byla zabita tou ukrajinskou tajnou službou dcera, tak už úplně běsní, že jo, úplně běsní proti západu. Úplně fanaticky, je to fanatik. No a takže ten Dugin volá po větší mnohosti na mezinárodní scéně, protože vlastně chce větší volnost pro Rusko. Ale zároveň volá po větší diktatuře v rámci jednoho státu. No. Já bych volal po mnohosti určité, v určitých mezích, jak na úrovni státu, tak na úrovni mezinárodní. Aby to byla ta mnohost v jednotě. Příliš mnohosti ve světě vede k světové válce, chaosu. Příliš mnohosti v jednom státě vede opravdu k občanské válce. Tak je potřeba tu jednotu jistým způsobem jako podporovat na obou těchto úrovních. A zároveň zachovat jistou míru mnohosti. Takže to je jakoby vlastně vybalancovat. Ale ta jednota musí mít prim. Ta je nejpodstatnější. Protože jinak to vede k rozpadu.
chaosu a k zániku. Asi tak, no.